मैं ऋषि अतरिता की नवरसु मान चाहिए तान्य उपदेश चेत तक भी थे आप वही बिल तो ते अच्छा बात है अच्छा जो ये नहीं बात नहीं थे नहीं थे मैं बहुत कहते हैं बहुत बहुत है आप तो खाओ खाओ Počkaj. Oni hajajú, poď. Poď, honem, dáme pa. Poď, honem, Kaji. Poď, jeme. Hej, už sú zvedl, dívej, Kaji. Dívej. Ty už sa nepodívať na nás. Vidíš? To není pipí. Je opička. Ožrý. Opička. Tak no tak si dívejte. Teď by to byl nějaký starý cíďo. Dělá hopy. Kam by ta krvo. Lepo se. Lepo. Mala. Mala. Čuči. Kukuči. Kaj mu zdar? Lepo se divete, Mimi. Je to máš. Řekl ty. Já hopí. Hopí dělal. Up. Čuky, čuky. Kouš ne? Ty. Ty. Víš, má zuby. Pojďme. Kouš papa. Co dělá? Ty už Mariču vidíš. Mariču. Kakao? Ano. Ojde ti kakao. Co mu dělí? Dělej nějaký starý cíděl, ty vole. No pojďme. A počkajte. Pojď. Pojďme, pojď. Pojďme za Tomáškem, pojď. Pojď, Kaji. Jde hája, pojď. Jde pryč. Už jde pá, vidíš?
Bajo Chaparro.